Dáme kamenušky papír, prostě kdo vole vyhraje, tak tomu druhý dá pořádnej. Co dáme? Backhand, pořádnej backhand. Jak chceš, nějakýho facana! Jaký máš názor na Guznára? To je totální zbrňů král. A ještě si myslím, že je úplný chcípáček. Má akorát sračkoidní nohy jako špalíčky pod mojí brdělku. Ty kráso. To má facka! To má facka! Pičo! To říkáš facka! To má vole! Jeden vole, tak jeden další. Tak kámo, jdeme na tu sázku. Tak jdeme na to, slíkni se. Tak jo. Jakou máš formičku? Vole, já ti ukážu, vole, chlapáka, vole. Kimo, vole. Ty sráčko! Ty sráči! To slone! Kurvanča! Ty koko. Hej, do píči, chudák tuk. To spousta! Hej, takhle věděl, do čeho jde, ne? Ale aby nešli po nás, kámo. Kdo? Ale jsme ne, Já nevím. Kokot. Hej, ten kluk musí být proti v píči z toho. Aleši, dobrý, vole, dobrý. Běž do píči. Hezky, ty máš štěstí. Jo! Jo! Ej, klid! Kámo, klid, vole! Pohoda, vole! Ej, seděte, hoši, ten magor! Tak ty vole, hoši! Klid, ty vole, pohoda! Hoši, pohoda! To je jenom hra, vole! Kámo, to je hra, vole! Ty krás! Hoši, držte ho, ty vole!